Tento týden jsme byli svědky nebývalé situace, kdy tedy světoznámá agentura CNN přiznala, že zveřejnila nejspíše fake a byli propuštěni tři redaktoři, nejenom teda tři redaktoři, ale jejich nadřízení. Dále můžeme pozorovat zvyšující se nervozitu před setkáním G20 v Hamburku, jestli se setká Putin s Trumpem nebo nesetká. Něco řekne Bílý dům, něco řekne Kreml, takže to uvidíme. A u nás se hlásí další adepti na pozici nebo na post prezidenta do prezidentských voleb a vznikají různé podpisové akce, kterých se zúčastní obvyklí petenti, ale vyhlašují se i jiné ceny. A co vy na to, pane Zbořile? Ta situace okolo CNN je zajímavá. Jednak ta nedotknutelná pozice sdělovacích prostředků, o kterou se bojuje pomalu od americké revoluce a která prošla už různými peripetiemi, tak je od začátku 20. století zdánlivě neohrozitelná. Mark Twain říká někdy v roce 1904, na konci tedy téměř svého života, tak říká, že máme příliš mnoho, ve Spojených státech máme příliš mnoho zákonů na ochranu tisku, ale málo zákonů na ochranu před tiskem. A tohle téma se vlastně vrací. Samozřejmě dvě světové války, studená válka, konec studené války, to jsou všechno ty války, ve kterých je první velkou obětí pravda. A také něco jako morálka nebo čest pracovníků v médiích. A to je téma, které vlastně sice se o něm mluvilo vždycky, ale teď ho pociťujeme mnohem naléhavěji, protože existují jiné prostředky sdělování, hromadného sdělování, sdělování hromadných informací a vlastně jsou tak snadno dostupné jejich zprávy, že už se téměř v těch nejvyspělejších zemích světa, které vždycky bojovaly za svobodu informací, cenzura jest nepřístupná, říká Listina základních práv a svobod, tak se najednou snaží tuto svobodu omezovat. Pravda je, že ani ta listina základních práv a svobod nezaručuje plnou svobodu informací. Ona může být omezena zákonem, ale je vidět, že ten problém je naléhavý. A to, že Saúdská Arábie si dává do podmínek, jak se smířit s Katarem, že taky bude zastaveno vysílání Al Jazeera, že na našem území vysílá stanice pro svobodné Evropy, z území České republiky vysílá stanice pro Irán a že na Ukrajině existuje televize, která má pokryt nějakou část Ruské federace, tak to jen svědčí o tom, že jednak ten strach o tom, kdo ovládne, nebo chcete-li oblbne mínění mas, takže se zdá naléhavá. A to, že americký prezident, což přeci jenom, přestože si to v české televizi nemyslí, ale a také spousta evropských politiků si to nemyslí, ale pro mě je to stále významný světový politik, i kdyby se jeho čeští kritici zbláznili, tak pořád je to americký prezident a když zkritizuje CNN, jeden ze sloupů té
zpravodajské činnosti Spojených států a nazve je tedy FNN, čímž myslí tedy také fake zpravodajství, tak to o něčem svědčí. Já si pamatuju už před 10 lety, když za prezidenta Bushe se mluvilo o ose zla, tak tehdy britští novináři mluvili o ose zla jako o nikoli v těch jednotlivých zemích, jak to americký prezident citoval, ale o CNN, Financial Times a Mezinárodním měnovým fondu. Nadsázce, s humorem. Ale toto už není humor, když americký prezident napadne takovou prominentní značku, kterou musím říct, že už leta neposlouchám, protože se mi zdá, že jednak to zpravodajství je postaveno tak, aby působilo na podvědomí posluchače, a pak, že ty spíkři v podstatě jsou zase tak ponořený do sebe a předvádějí jakési divadlo zpravodajské a staví více na barvě hlasu nebo na dikci, než na té informaci. No tak pak se jim může stát, že já tedy si myslím, že oni odešli dokonce sami, ti tři autoři, ale že ten skandál prostě existuje, ten je významný. A CNN je přeci jenom, Al Jazeera byla nebo je vynikající způsobem organizované vysílání, ale přeci jenom CNN je symbolická značka amerického zpravodajství a světového zpravodajství. Spousta televizních vysílání vznikalo po vzoru CNN a najednou se ukázalo, že ani tato světově uznávaná značka jaksi není přijatelná, že se tam dějí věci, na které nemusí být hrdá. A ono to zdánlivě vypadá, že u nás, kde se rojí ti noví a noví kandidáti na prezidenta, že to nemá s vysíláním nebo falešným vysíláním nebo podvodným vysíláním CNN nic podobného, ale má, protože ti kandidáti všichni sázejí na to, že budou mít přístup k médiím, že budou mít ať už k tištěným nebo audiovizuálním, boje o to být v televizi jsou stále intenzivnější, ale ti noví kandidáti nepřemýšlejí nad tím, co říkají, ale domnívají se, že důležitý je ten přístup na ty stránky novin nebo na Facebook nebo na nějaké webové stránky a nezajímá je obsah těch jejich slov. Najednou lidé, kteří jsou i známí tím, že mají prozíravé, bystré, nebo měli prozíravé a bystré komentáře, tak opakují věty nějaké PR agentury, která ještě vypadá, že je od někud ze zahraničí, která vůbec netuší, jaký je smysl pro humor a schopnost sdílet ta sdělení, o kterých oni si myslí, že jsou nenahraditelná. Dokonce mě napadá si připomenout anketu o největšího Čecha, ve kterém masivně vítězil Jára Cimrman a organizátoři toho museli vyškrtnout, protože oni nemohli ten mezinárodně uznávaný model akceptovat, protože ten odpovídal jaksi mentalitě občanů České republiky a kde neexistuje člověk, který by neznal Járu Cimrmana, ale hlavně ten vtip byl přeci v tom, že tím největším Čechem se stal ten, kdo neexistoval. Kdo prostě byl smyšlený a nikoho nenapadne, že
když se dneska nějaký neznámý člověk představí jako kandidát na prezidenta, tak, že to je vlastně něco podobného, že to je, já jsem kdysi si dělával legraci z toho, že prezidentem by mohl být nejenom Karel Gott, ale i třeba kdejaký populární zpěvák, dokonce i takových, řekněme, pokleslejší žánrů, ale ono nikoho z těch nových kandidátů nenapadne, že třeba i oni jsou představiteli nějaké, nebo chtějí být představiteli nějakého reprezentantem většinového mínění, o kterém vlastně nic nevědí. Takže to je takové velké nedorozumění, které v politice samozřejmě bývá hojně zastoupeno, ale když už jste vzpomenul ty signatáře, kteří, nebo tu skupinu signatářů, protože to jsou stále stejní lidé, kteří se vyznačují tím, že něco podepíší. A není důležité vlastně už ani co, ale je důležitá ta skupinová identita, aby bylo vidět, že když něco podepisuju, tak to podepisuju s někým. A je to v podstatě uzavřený okruh lidí, a který se vždycky po třech, čtyřech letech k něčemu přihlásí. Tentokrát zase bojují za rozvrácenou demokracii v České republice. A podepíše se tam Jiřina Šiklová, stejně ale ve stejné době, kdy udělá interview pro Lidové noviny, kde mluví velice rozumně, kde naopak říká, teď musí to být nějaká myšlenka, a podepíše se na ten bezmyšlenkovitý papír. A to samozřejmě souvisí s tím, že se udílí Kramériova cena, která přeci není jenom za to, že někdo napsal nějaký dobrý článek a nebo že se stal populární, ale je to také vlastně skupina lidí, kteří se ani vlastně osobně neznají, ale kteří se znají jen z těch textů, které čtou, a kteří cítí nějakou sounáležitost. Mě na té mé ceně ani nezajímalo, proč ji dostávám, jako to, že kdo ji dostával v tom prvním kole, kdo ji dostává tentokrát. A ta společnost, která se při tom udílení Kramériovy ceny setkala, tak ta mě jaksi naplňuje přesvědčením, že to, co řekl Jarek Nohavica na konci toho svého vystoupení při tom udílení, že má naději. On jenom pro posluchače uvádím, že když já jsem měl takový ten ponuru vzpomínku na svoje osobní trápení a na to, v jaké pozici se cítím, tak on jednak zaspíval ty svoje dvě krásné písničky o tom uchu a kdo nás zase poslouchá, a pak řekl jednu větu, ale oni nás nedostanou. A to bylo vlastně víc než celá jedna petice. Že kdyby těm lidem, co sepisují ta prohlášení, kdyby jim nešlo o sebeprezentaci, tak vlastně by byly důvěryhodnější. Ale bohužel už se podepsali pod tolik podivných prohlášení, že prostě se jim věřit nedá.